Lukáš Měcháček. Ahoj, jak se máte? Skvěle. Super, já jsem nasranej. Já jsem tak nasranej, jak ty bouřkový mraky, co jsou teďka venku. Ne, ty bouřkový mraky venku jsou oproti mojí nasranosti v obláčky ze Simpsonu. Jo. Já jsem fakt nasranej a nemá to strop, nemá. Jsem nasranější a... Hele, ale jsem nasranej jako z důvodu, ale nejsem a priori nasranej, protože je venku hezky a my jsme tady ve tmě. Nebo já nejsem nasranej, protože jsem před měsícem jako občas samostatně výdělečně činný OSVČ platil daně. Nejsem ani nasranej a priori kvůli tomu, že jsem poctivý OSVČ a platil jsem daně jako kráva. Nejsem ani a priori nasranej kvůli tomu, že se mi z těch daní jako kráva vypočítalo sociální pojištění jako kráva. Nejsem ani nasranej, protože z toho sociálního pojištění jako kráva uvidím akorát tak hovno. Nejsem ani nasranej na toho Slováka, co to celý šéfuje, jo? A priori kvůli tomu nasranej nejsem, jo? Že z finančáku dělá berňák. Berňák, vole, elektronický kasy, vole. Budu čekat 10 minut, než si koupím rohlík, ty vole, protože se to bude srát a já budu nasranej. Nejsem ani nasranej, že ten Bureš z východu s tím svým spíčeným hnízdem, že mu to projde. Jo, nejsem ani nasranej, že tady ten východňár mi dává východní výslovnost slova daně. Daně. Ne, opravdu, proto a priori, ani nejsem a priori nasranej na toho Bimbo Zemana, že mu pomáhá, jo? A že je to ruský agent stejně jako ten prezident před ním. Kvůli tomu a priori nasranej nejsem. Já jsem nasranej, protože nepiju alkohol. Rozumíte? Ale já nejsem nasranej, že nepiju alkohol. Já jsem nasranej, protože nepiju alkohol. Já vám to vysvětlím, jo? Alkohol totiž ventiluje nasranost. Jo, fakt ventiluje nasranost a já nepiju a neventiluju nasranost, takže jsem nasranější a nasranější. Nevemte si to v hospodě, jo. Ta nasranost se v první fázi, když se napijete, o tom by vám mohl Jeřábek něco povídat o chlastu, když se jako napijete, tak se vám jako prokrvě, jako mozek, mluvíte víc, jste rychlejší, řeknete, co byste jindy neřekli. Jasně, to je první fáze, ventilujete nasranost. Druhá fáze už je takový to blá, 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 pak je třetí fáze blé, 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 blé. A ráno je čtvrtá fáze ne, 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 ne. Ale při všech těch fázích ventilujete nasranost. Rozumíte tomu, jo? Já neventiluju. Si to vemte v hospodě. Už jenom úrovní hlasitosti, jo, mluví. Jak to hučí, čím později, tím to v té hospodě víc hučí, lidi ventilujou tou hlasitostí nasranost. A v čajovně? Ticho. Protože jsou všichni nasraní, že nechlastají a pijou čaj. Celá západní civilizace je postavená na chlastu. No a já jsem prostě neventilovaný a nasranější. Ale já jsem nasraný, když ráno vstanu. Ale ještě nasranější jsem, když musím jít večer spát. Já jsem nasraný, že musím minimálně 6x denně jíst, ale ještě nasranější jsem, když nemám co k jídlu. Já jsem nasraný, když nemám cigáro, ale ještě nasranější jsem, že musím kouřit. Nebo ty zasraný první 3 cigarety, jsem nasraný, jak nejdou vyndat, ne? Jak se to tam napěchovaný, nebo ty cigára, jak jsou zabalený v tom igelitu, ne? Jak to odevřeš, ty vole, a pak se to lepí na ruku, že tam máváš jak bělohlávek, ty vole. A igelit mě prostě sere, se ti zamotá ta igelitka, takže zase lofoto! Jo, igelit, jo? Zabalený DVDčka nebo Blu-ray je perfektně zabalený. A krásně to jde sundat ten igelit. Když ho načneš! No tam jsou takový ty nitky v tom, ale nejde to chytit, takže do kuchyně vyfilutuju to nožem, tyhle DVDčko v prdeli. Pak přijdeš k počítači a tam není mechanika! Počítače, vůbec o tom nebudeme mluvit. Počítač, tak. Tisk. Error 504. Počítač nevidí tiskárnu. Windows, jo, nepovedlo se to na poprvý. A zkoušej to znova, znova a znova. Ne, vůbec nebudu mluvit o Macách, jo. Víte, proč si lidi kupují Macy? Protože se to třpití. Nejvíc mě serou lidi, co sere jejich práce, rozumíte? Máte to zvážený. Vy tam nemáte vás. Tohle není Albert. Jitko, storno na trojku, storno na trojku. Potraviny uspruzený krávy, rozumíte tomu? Ne, ale úplně nasraný nejvíc jsem na lidi, co jsou nasraný. A čtej tu svoji nasranost na všechny ostatní. Já jsou takový zatažený, no prostě, já se prostě pak seru, no. Takže, já to ukončím, neserte mě.
a pijte. Děkuju.